Pavel Sluka, šéftrenér Českého atletického svazu. Co říkáte na to, že v české výpravě je víc než 50 atletů, konkrétně 53? Co to vypovídá o české atletice? Tak je to celkem vysoké číslo, je to druhá největší výprava v historii, ale letos je ta sezóna specifická v tom, že bude mít dva vrcholy. Ten první vrchol mistrovství Evropy je hodně brzy a proto jsme řekli, že kritéria pro tak brzký závod se stanovují velmi složitě a nechtěli jsme jako vyvolat brzkou přípravu atletů na nějaké limity a umožnili jsme všem atletům, kteří se dostali, nebo většina atletů, kteří se dostali do rankingu, tak jsme jim umožnili start. Tak to byl jeden důvod a druhý důvod je ten, že přece jenom atletika prochází generační obměnou a já jsem měl, nebo mám představu s kolegama, že musíme vyzkoušet mladé závodníky a jsem rád, že do rankingu se nakonec dostalo zhruba 15 mladých atletů, který potřebujeme vidět na této velké soutěži a to si myslím, že je ta budoucnost české atletiky. Co byste dál považoval za úspěch české výpravy? Tak určitě, když přivezeme jakoukoliv medaili, tak to bude úspěch. Nebude to vůbec jednoduché, protože ta konkurence tím, že je tahle soutěž relativně daleko od olympijských her, tak bude vysoká, protože dva vrcholy se takto toho dá zvládnout a naopak ještě mistrovství Evropy je příležitostí se dostat na olympijské hry. A každá finálová účast bude pro nás úspěchem. Já doufám, že jich bude relativně dost. Co byste chtěl vzkázat českým fanouškům? No ať fandí atletice, to je jasný, a protože atletika je královna sportu a samozřejmě přes naplněné jaro sportem, tak atletika přece jenom by měla mít pozornost diváckou.